ten díl se nestáhl o to zvuky, vole. Co se tomu kadaři nadřazený, vole, nenadělá dní, vole. To není zvyklý, jaký ten pes, vole, to není. Ne, rad. Jsem to rychle nedostal 11. No tady, vole, tady už je všechno, tady je všechno možný. Jsi to nalýval, vole, dívej, kurva, třeba. Peťo, dej si, Když vidím tam tu skupinu, tak si to vole po tobě přijede dřív. To tu na něco má, víš jo, když si přijede dřív. To si se už lepší, já dám. Jsem poletí balón. Au. Ty brdě, dobře to kopal. Další to. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Má sálovky, jo? Right.
normální za to. A chyba, nie ustrzelić. Hrať fotbal? Kurva se spletl, ne? Takže to dobrý, proběhnou se. A ty už nehraješ? Kurva nebudu, ale se dám tě chlapku na půl. Ty máš, ty je proběh, ty jsi kurva. No tak jistě, ale tak kurva, tyka, vole, když se dá na výplatu 10 000, tak co? Bochulka. Nemá kam spíš, že? Tak on to asi může nám bolí, víš? Jako on to dolepí a pěkně. Na baráku a... Fajn, no. No, no, tak, no tak to říká, že dělá se to pomaličku, ne? To těžké. Zůstám tady není? Možná se ukážou to. Tak
Jo, on stojí akur jenom u brány, že? Ten, co tam hrával. No. Jo, že? No tak tam nejdu a tak to je hotovo. Dobrý. Ty hlavně jako pouhlo. Ty vole, jestli zítra přijet bagr a potáhnu to zpátky. Já, ne, tak to je hotovo. Ty pomáží se nějaký. Hele, už se nevím. Jo? A kde? Teda pátek, měl bych na hřišti. Měl to hřišti. Myslíš, že to je moc? My máme už. Kdo? Kamarádka. Tam by to je. Pičo, vole, co mám si hrát na hryčku? Tak na mě říkám, že to má dělat. Však jo, to má dělat. Ale to asi bylo zachránit ty druhé babice. Když se neprobudíš, to je těžký zbežku. Já můžu mít, kdy se promluvil, ale to nehrál. A kdyby jsi neměl krády promíle, tak bys to hrál 10x. Ne, kde hraju všichni. Já jsem dal dva góly, já jsem spokojený. Jo, ale mal pro, tam byl. Tak byl. Tam bylo asi málo. Ne, důle, to bylo správně. Bylo to asi jako. Ty nevyhrál, tak jsou kritické situaci. Ještě se dá pustit malo, tak si dá pustit.
Já to líbilo z půlky právě. Byl vyběhlej nebo co? Já jsem bavila s ním, s Kubou, z té loučky, jak hrál s tím Bozovi, říkám, za kolik vole. Já říkám, jak jste dostali goly. To golman z Bozova vykopal, vole, dal gola, vole. Říkám, to snad ne, fakt. Golman vykopal, vole, a ten, směnové. No, ten staločky, ten golman. Já probalo, mu to přeskočilo. Ale ne. Dár, ne. Že budou lákat, že se nezdá dresy. Kdo to říká? Zále to slyší, bože. Že máme do dnešky? Že jsem si jel, ale mám být. Ti červený bylozu podívat. Ty zelený tam nebyli, ty? Kabele, jo. Jsem středil na věci, smradlavý, pod týdnu se tam nechal. Týden, to je smradlavý, všichni. Zále na balkon. A to by zase měl vydělat. Že já to mám vydělat, mám jako větra na balkoně. Tam rozkládám. Já jsem to chytl a mám dlouhou jak střep. To je vlastně hraje takový... Nedaj gola. A dělej go, to se brání trošku. A podepsaný dres. Tam už byla půlka, nemyslím, já jsem rád, že jsme si měli půlku. To jsou taky 0-0, ne? To jsou taky 0-0. Ještě
prohrajou z nějakého breaku. Nevím se rozběhat. No. Tady už pšenka nepokvete, tady gola nevidíme. Ty tady pokveteš možná. Tak ještě jeden útok jim dáme. No. Ty gola! Nahraj mu tuto. Kde Michale? Pěkně. Kurva, jak to... Karta! Dobře, to bylo dobře, že to hodilo.
Zdravo! Takže zápas mezi Babicem a Štěpánovem. Ještě Danuš, jedno, ještě pořád. Dolů, hej, vystup. Zara. Jo, hej. Bravo, hej, bravo. Hej, hej, píči. Thank you.
Hej, zabíjá! Hej, máme, zelená! Hej, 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 hej